symbol majestátnosti a úřadu pražského primátora, zlatý primátorský řetěz. Pojďme se podívat, kam až sahá jeho historie, komu a kdy zdobil hruď nebo proč se třeba vůbec nepoužíval, ale hezky po pořádku. Používání zlatého primátorského řetězu s medailí s městským znakem při slavnostních příležitostech se vyvinulo ze středověkého obyčeje, podle kterého státní i městští hodnostáři a úředníci, kteří měli právo na vlastní úřední pečeť, nosili pečetidlo na řetěze na krku jako odznak úřední hodnosti. S nápadem, aby nejvyšší představitel města nosil zlatý řetěz, přišel vůbec poprvé v roce 1896 tehdejší starosta Prahy Čeněk Gregor. O rok později byly přijaty návrhy. Zvítězil ten od architekta Antonína Balšánka. Že si starosta může pořídit řetěz ze zlata, odsouhlasil i tehdejší císař František Josef. Mezi zlatníky a klenotníky pak bylo vypsáno ofertní řízení. Práce se nakonec ujal císařský a královský dvorní klenotník Ruml. Zavázat se ale musel k tomu, že už nikdy nevyrobí stejný. Výroba trvala asi půl roku. Důraz kladli v roce 1896-1897 na to, aby řetěz byl zhotoven ze zlata vytěženého v Čechách, aby v něm byly české granáty a žádné jiné drahokamy a aby byl zhotoven českou prací, čili prací českých zlatníků. To a další informace se nacházejí ve složce, která je uschována v archivu hlavního města Prahy. Je v ní asi 300 dokumentů a dokonce i účet za zhotovení primátorského řetězu. Ten je ze 4. srpna 1898. V zápěti byl řetěz vysvěcen v arkýřové kapli staroměstské radnice a jako první se jej ujal starosta Jan Podlipný, po něm pak všichni starostové až do vzniku samostatné republiky. V roce 1919 řetěz jako atribut starého rakušáctví putoval do městského muzea. O 3 roky později po vzniku Velké Prahy si jej však na krk opět nasadil primátor Karel Baxa. Z medaile však bylo vybroušeno a vyhlazeno poprsí Františka Josefa a nápis o něm. V této podobě užívají řetěz s medailí primátoři hlavního města dodnes. Když přijímáme prezidenty anebo prostě vysoce postavené oficiality, tak samozřejmě je to takový projev takový ty majestátu toho města, hlavního města, takže tam to patří a když je to zkombinované ještě s hezkými šatami, tak to vypadá celkem sexy. Současná primátorka je vůbec první žena, která tento řetěz vážící něco málo přes 909 gramů používá. Delší dobu, když to máte na krku, těch málem 1 kg kovu, tak začnou bolet záda. Ale za těch 20-30 minut se to dá vydržet a je to celkem hezký řetěz. Tento vnější znak primátorského úřadu se používá při významných příležitostech, jako byl například i pohřeb prezidenta Masaryka. Unikátní zlatý šperk se po použití pokaždé vrací do městské pokladnice. Je povoleno jej čistit, ne však na něm provádět jakékoliv úpravy. Jeho hodnota je nevyčíslitelná. Pokud by jej však zlatník vyráběl dnes, jen jeho zhotovení by vyšlo na téměř 6 milionů korun. Lenka Castillo, Televize Praha.